Jo, čau lidi, tady je Tonda Klobáska a vítám vás u dnešní, po dlouhé době u našeho dalšího videa z Five Nights at Freddy's. Vím, že teďka hrajou takový ty hry, co se vůbec, ale vůbec, vím, že fakt vůbec nehrajou, je mi to líto, prosím, odpuste mi to, ale teďka nemám moc, jakože čas to hrát nějak. A je tady se mnou palačinka. Čestný čas. Dejte mi, nekopíruj od mate se, blbče. Zavři. Mě líp než já. A když zavřu, to vybíjí energii. Vybíjí, ale nemám vybíjí. Piču si. A už se nám vybíjí. No nic. Dejte mi odběr, like, follow na Instagram. Jseš piča, vole. Dejte mi odběr, like, follow na Instagram. Bude všechno v pohodě. Dej se na nulu Freddyho. Ne, to bude nula. Jo. To bude nula, vole, no, to je nula. Já jsem toho toj, ten vybavává hodněkrát. Tak, to jsi nám pryč. Pak jsi nám pryč. Jo, tohle to vypadá, jak idiot. Jsi nám pryč. A to hodně a to, já jsem strašně jako pičus, takže takhle. A go. Takže, sorry, jo. Já to hraju, vole. No nic. Tak mi jde, odbyl like, follow na Instagram, Cintagram. Palačinko vydejte taky. Já to nemáš už docela. Jaký to bylo kurva dveře? To nejsem to dvě. Ty se vzíti. Posraný balonku. Balonku. Bol. A ty tady není nikde. A já nemůžu ta pičus. Tak se cože? A ne to odlákuje, myslím toho balonu. Ten smrt mi rozjebal. Já to moc neumím hrát, jo, tak já jsem strašný pičus. Reset ventilátor. Freddy. To je. Normálně to je Foxy tenhle zvuk, ale F1. Kde je to F-ko? Nemáme F-ko. Tu prdele. Jsem se posranej z toho, jo? A dali bych na tohle video taky jeden, dva lajčíky, protože to je fakt docela těžké. Já nemůžu svítit, to kurva. Mňam do píči. A budu točit, jo, když si počkáte 2 týdny a bude na tohle video dost lajků, budu tohle. Budu točit Fortnite, tu novou Saintsonku 9 za týden, ale musím u tohohle videa mít minimálně 2-3 lajky. No, vidíte se, že to bude mít. Hrál vůbec jsem ho teda. A ty jsi u mě doma furt. No, já jsem ji hrál dvě. A je, byl před tebou to dvě na kameře Freddy. Jo, a proč? To mi jako má vadit? Ha, to je prvé. Víš, že tohle, jestli je někdo u tebe. Už není. Open. Open. Jaký, to mě začíná druhá celá srát. To jdou mi šlíp než já teďka. To neřekl bych, ale dobrý. A co dělá těch 120 stupňů? Já nevím. To mě jako zabijí, jako normálně bych už se... Bych normálně utekl. Že můžeš svítit i pod maskou. Jo a... No nic. Vím. A ne, já vím, to je i na počítač. Oxident je, jo ha, já mám určitý pocit těch oxidentů, jo jo. Čio, Vilič. Já si dám pryč. Tak a mě... No vyhrál, kdyby se tady nehulil. A co? To je idiot, slyšíte ho? Yeah. Já jsem pořád lehtivý. Game over. Čiu si tam pryč. Taky retardovaný jste mě jako ty. Yeah.
Jo, tak já to udělám tak, dám si tohle pryč, přemstím tohle. A... No, to trochu těžší. Za chvíli budeš mít okou. i Toxyho? Ne, to takhle. A, no, no tak klidně si tohle vyhraju. Toho kakou a čeho jde oči. No to vidíme. No on je v pohodě. Je to tohle zvuk. Aby nevěděl, že jsem to ty. A to je dobrý, že to dá vypnout, to je fakt náhodou dobrý. To je promakanič, než si pamatuju, to je nějaká nevýmka, jsem si. Ale ty F-ka jsou otravný, tohle to jako musím zvírat, to je fakt jakože hodně na hovno, jak bych řekl, tak před minutou. Je to prvé jedna AM, nebo no, to je tam pak to. Já si vzpomínám, že ten robot taky žije někdy. Chtěl jsem se nějak vedle tebe. A je. Můžu zavolat chvilka Foxyho. Chvilka můžu zavolat takhle. Aha, můžu zavolat. No to je tam opak dobrý, tohle potrubí. Ale kde jsem já? Že holka Foxyho jde hlavně po tobě. Zavře to podle. No takhle to... Já zavřu spíš to. No televize nějak... Televize jako já do práce. Jo a sorry, že fakt nenatáčím, mě to je líto, protože já dělám školu na kuchaře. Tak mě to je líto, že nemůžu točit. Počkej, the music box. Co to bylo? Ne. Kurva. Ty kabafne Freddy? Ne, já to už hrál. Jenom doufám, že žilím elektřina. Tak, teďka dotočím poslední pár minut tohohle videa. To je Petr. Tak je to. Ze čtyřky. Nevím. To bych chtěl docela, kdyby mě zajímalo jak bafa. Kdyby to neříkej. Protože on vlastně bafne jako normálně, ale já jsem to ještě... A to musí normálně. Já uvažuji, že tam dám jenom pár těch. Já bych strašně chtěl mít Golden Freddy, jo. Štve ta energie, to je to kolik mám té energie. Hlavně mě štve. Proč tomu svítějí oči? Jako já bych to vypnul a budu šetřit energii. To... Když tohle vypnu, šetřím energii, aha to je vět, ne to není větrak. A tam to ti vybafává, z tohohle potrubí někdo vybafává. Jsi to vypnul, vole! Nemůžu dýchat kvůli tomu. Mně se to potrubí vybafává někdo, ale toho ještě nemám. Nemám. Možná by mohl, jako z toho nemám. Z tohohle potrubí vybafává. Ale toho vybafává toxin. A já vím, proč občas nemůžu dýchat, ona to vlastně ucpe ta, já jí říkám White Foxy, když to není White Fox. Já jsem tady ještě vlastně neviděl žádnýho Freddyka, jo nikoho jsem tu neviděl. Tady dřív něco bylo, ale to zmizelo.
Jak to může dělat? Čemu jsou ty F-ka? Asi to jsou... Mám 43% baterie. Jako ve hře. A tak, když na tohle video, to je něco jako zkoušecí video, co dokážete. Bude... Ty jsi to vypnul. No, já vím, já potřebuji šetřit energii. Jo, bude... takhle. Budou 3 lajky, a taky samozřejmě několik zhlédnutí. Tak natočím Fortnite a 7 Days to Day za týden. No. Štáza mi Maro. Marovský. A tak. Tak, buď to toho dáte, nebo to nedáte, jo? Ale něco... Já jsem to dám takhle na 60, tak to zase vypnu. O něco blíž, jo. Ještě. O milimetr. O, už jenom 2 hodiny. Co mi bílá energii? 3, je to až do 7 tmy army. Cože? To do 7 army. Do prde. Proč je to tak těžký? Kurva. Já jsem hrál 2 a bylo to do 7. Já musím hrát o jiné Minecraft, to bylo to zase. Hraš Minecraft, je, co mi vyčerpává energii? No, to mi vyčerpává tu energii. Světlo, které ti tady svítí. Jsou to narovnat zase těch 60. Já bych potřeboval, aby byl stretch. 5, tak až si... Už jen 2. Tak a na mě někdo buffne, jo. Já tady bojuju s energií, tak na mě někdo buffne. No je to zavřený. Jo. Tak potrubí, kudy má leze, je zavřený. Hodinu. To když zapnu taky. Už je zvuk. Vyhrál! Ještě jedno. Hej, idiot. Jsi jo, panáčka. Ne. Vyhrál. Jak to? Aha, to bych možná musel dát všechno. Já chci animatronika. Co já ho nedostal? No nic, tak tohle by bylo všechno pro tohle video. Dejte odběr, like, follow na můj Instagram. Jak jsem říkal asi 500krát. Když na tohle bude do, jako víc, jako do, dost lajčíků, tak... tak natočím ten Fortnite, nebo samozřejmě. Jo, tak prostě, tak... Tak prostě, jo. To bylo docela netradiční video, tak snad. Tak, čus.